Hezký den. Ta dnešní otázka, na kterou budu odpovídat, je o intimitě. Máme se s manželem moc rádi. Jsem vděčná, že máme nádherný vztah jako partneři, rodiče i milenci. Ale vnímám, že jako milenci máme rezervy. A co se týká hloubky a uvědomění prožitku. Asi je hlavní zádrhel na mojí straně, kdy málo kdy dojdu k orgazmu, protože se mi zatím nedaří odpoutat svou hlavu a ponořit se do prožitku. Tak hledám cestu, jak v tomto ohledu svůj život zkvalitnit a obohatit. Máte pro mě prosím nějaký tip? Tipy mám, určitě. A než se k ním dostanu, tak právě chci říct trošku kontext toho, co se vlastně odehrává pro mnoho žen a jejich mužů. Protože to, jaké mám prožitky v intimitě, velmi úzce souvisí nejenom s tím, co jsme se dozvěděli o sexualitě a vzrušování se a orgazmech, ale souvisí to s celým kontextem našeho života a i s kontextem naší společnosti. A já vnímám jako klíčové téma pro nás ženy uvolnění. To je něco, co my tak zoufale potřebujeme, co je nám bytostně vlastní, po čem voláme a současně, co si nedopřáváme. Nebo někdy jsme úplně zapomněli, jak se to vlastně dělá. A natrénovali jsme se na fungování, které je v takovém docela drsném rozporu k tomu, jak bychom se mohli a dalo by se říct měli cítit ve svém těle, sami v sobě. Protože pro nás je přirozená taková hluboká uvolněnost bytí v sobě. Hluboké ukotvení ve svém vlastním těle, ve svých pocitech, ve svém bytí. A to je něco, odkud čerpáme jistotu, klid, co je takovou naší základnou a odkud se rodí i naše energie. Odkud čerpáme energii, tvořivost a velmi často už v raném věku my jsme se začali tady od toho zdroje, od té přirozenosti odpojovat. A začali jsme se učit jiné způsoby fungování a bytí a žití a hodně v tom často hraje roli právě určitý tlak na výkon, na výsledky, ten tah na branku, to, že jsme se naučili, abychom byli rozumné, racionální, logické, abychom se naučili i své pocity analyzovat a pojmenovávat, namísto prožívat, abychom se naučili podávat výsledky nezávisle na tom, jak se cítíme. A tohle je pro drtivou většinu z nás mnohaletý trénink, kdy my jsme si osvojili způsoby fungování, které jsou vlastně v hodně velkém rozporu s tím bytím, které nám dělá tak dobře a které nás vyživuje. A proto tolik z nás potřebuje v té dnešní době najít cestu jakoby zpátky do té volnosti, do té měkkosti, do té lehkosti bytí. A to není jenom, že bychom tančili po louce a když máme spoustu starostí v životě, jo? Je to o takovém jiném ukotvení se v sobě, díky kterému my máme ještě mnohem víc síly potkávat se právě třeba i s výzvami života, ale najednou my jsme napojené na náš vlastní zdroj, kdežto v tom fungování, v tom výkonu, v té racionalitě, logice a odpojení se od svých pocitů a těla, my se nemáme pořádně o co opřít. A vlastně pak vysycháme. A to je to, co nás vede do určitého vyhoření. A to se týká nejenom žen, to se týká i mužů. Jo? A ty kvality, které pojmenovávám, jsou v podstatě maskulinní a femininní kvality.
ty femininní jsou to bytí, to proudění, plynutí, život a živost a ponoření se do života, bytí tady a teď. A ty maskulinní kvality, tak tam máme i určitý odstup, nadhled, analýza, logika, disciplína, struktura, tah na branku. A obojí kvality jsou důležité pro každého z nás, pro ženy i pro muže. A je to otázka míry, kdy my jako ženy taky je pro nás dobré, když dokážeme být racionální a podávat výkon, ale když je toho moc, tak my se strašně moc odpojíme od sebe sama. A k tomu dochází pro mnoho, mnoho, mnoho žen po celém světě. A i muži potřebují feminní kvality. I muži mohou vyhořet, když mají velmi silný tah na branku. A mnoha lidem se to v jejich profesích stalo a stává. Ale z mého pohledu to ženské tělo, přestože hodně, hodně, hodně vydrží, tak dalo by se říct, stuhne a vyhoří dřív než tělo mužské. Jo? Že jak kdyby to mužské tělo do určité míry naopak získávalo sílu z těch kvalit struktury, disciplíny a výkonu, zatímco tomu ženskému tělu a ženskému bytí to sílu ubírá. A to je velmi, velmi důležitý background, který je třeba znát, když se bavíme o sexualitě, o intimitě, protože když jsme jako ženy v tom výkonovém módu toho dělání, odškrtávání hotových úkolů, tak my se tak vymístíme pryč ze sebe sama, že opravdu se nedokážeme napojit potom na sebe, když se najednou milujeme se svým partnerem, tak těch tolik hodin denně toho vymístění se od sebe, ze svého těla, ze svých pocitů, a my si to ani neuvědomujeme, my to považujeme za normální, protože jsme si zvykli tímhle způsobem žít. Ale pak i to milování, nebo spíš bych rovnou řekla sex, je víc na povrchu, protože nám chybí ta schopnost se hluboce ponořit do vlastního prožívání, do vlastního cítění. A proto ten základ pro prohloubení intimního prožitku, při milování, je už v každodenním životě. Je v tom, jak se pohybujeme, jak dýcháme, jak myslíme, nebo spíš nemyslíme, jak cítíme svoje tělo. A tím pádem, a to je ta dobrá zpráva, my máme zase ve svých rukou do značné míry to, co prožíváme v intimním kontaktu s partnerem. Jedna věc může být to, jak on je šikovný či nešikovný, jak moc se na nás dokáže naladit, co on ví o ženském těle, jak se nás dokáže dotýkat, jak nás dokáže vnímat, nakolik s námi dokáže být přítomný. Ale i tohle my máme velkou moc ovlivňovat. Skrz to, jak jsme. Protože naše tělo má určitou kvalitu, kterou vyzařuje. A my, když jsme víc ukotvené v určitém způsobu bytí, tak my vlastně tvarujeme i to naše okolí, i lidi kolem sebe. My vysíláme signály, jak s námi mohou mluvit a mají mluvit, jak se nás můžou dotýkat, co chceme a co nechceme. A tím pádem, když se dobře vyladíme v sobě, tak vytváříme takové magnetické pole pro to, aby nám ostatní dobře rozuměli. I v doteku, i v dalších oblastech našeho života. A to je i to, na co se mě tazatelka ptá, jak vlastně ona sama ví, jak můžu odpoutat svou hlavu, jak se můžu ponořit do prožitku. Jo. Takže ten trénink, jak to udělat, nezačíná, nebo se netýká pouze toho milování, ale začíná právě už v každodenním životě. A já bych moc doporučila začít být víc vnímavá vůči svému tělu a to přinese zvýšenou vnímavost vůči svým pocitům. A docela často se začnou objevovat i takové pocity, které si úplně nepřejeme, k
které bychom raději vytěsnili. Třeba si všimneme frustrace nebo smutku a my to jakoby přebíjíme tím fungováním. Ale někdy je důležité se dotknout právě i tady toho, protože nám to přinese obrovské uvolnění. A to je to, o čem jsem mluvila na začátku, že my se potřebujeme hluboce uvolnit, pustit, vyčistit. Jo? I řada z vás pravděpodobně teď prochází obdobím jako zvýšeného stresu, třeba i zvýšených povinností a závazků, které máte a můžete zjišťovat, že nemáte dost času. A nebo naopak máte pocit, že máte spoustu času, ale nemáte takovou tu psychickou kapacitu ten čas využít tak, jak byste si přáli. A třeba si za to ještě v duchu nadáváte a vyčítáte si to. Buď to, že neděláte všechno tak, jak byste měli, že nestíháte, a nebo že sice máte čas, ale nemáte kapacitu. Jo? A i tenhle vnitřní kritik zase posiluje to, abychom se víc a víc odpojovali od sebe sama. Takže my potřebujeme udělat pravý opak. A tu cestu, kterou já doporučuji jako nejrychlejší, je opravdu skrz vnímání vlastního těla a skrz vnímání vlastních pocitů. A jak to udělat? Jak to začít dělat hned teď? Je vnímat svůj dech. Jo? Třeba někdo to může udělat tak, že si dá na telefonu připomenutí několikrát za den, pojď zastav se a minutu jenom pozoruj svůj dech, nádech, výdech, nádech, výdech, prohloubit svůj dech. A můžete do svého života velmi snadno začlenit vědomý dotek, když se sprchujete, nebo pokud používáte, já nevím, nějaké tělové mléko a natíráte si tělo, ale nebo právě třeba i v té sprše, když se mydlíte, tak se zase zpomalit a jenom se zastavit a místo přemýšlení vnímat to, kde se dotýkáte svého těla, třeba mu poděkovat za to, jak hezky funguje a že díky němu můžete dýchat a dívat se a žít. A vědomě do svého života integrovat chvilky, kdy jste v láskyplném kontaktu se sebou a se svým tělem. To je vlastně takový základ pro to, abychom se začali víc vnímat a abychom se začali víc uvolňovat. A čím jsme takové vyladěnější v sobě, takové ukotvenější v sobě, tím víc my tvarujeme, nebo lépe tvarujeme to, jak nás můžou vnímat ostatní, včetně partnera. A on najednou, jak kdyby měl lepší mapu k tomu, jak k nám přistupovat. Jo? Tak to je jeden úhel pohledu. Samozřejmě i muž by se mohl učit a pro mnoho mužů je velmi důležité, pro všechny muže je důležité, aby se naučili, že ženské tělo funguje mnohem jinak než mužské tělo, že ženská sexualita má jiný rytmus, že méně je více, že je dobré být o pár kroků dozadu za tou ženou, co se týká vzrušení a chtění, že je nesmírně důležité být tam s ní naplno, být s ní pozorný, že sexualita není jenom ten sex, který se děje v danou chvíli, ale že to zahrnuje celý ten den a v podstatě nejenom ten den, ale celý ten společný život, který se tak promítá i do milování. Takže už forma komunikace, pohled, zajímání se o to, jak se žena cítí, to všechno je takovým podhoubím pro ten svět intimity ve formě milování. Takže a to bych zase promlouvala k mužům. A pro muže jsem natočila kurz, jak uspokojit ženu, který se týká nejen týká se toho fyzického potěšení, ale právě v něm i vysvětluju, jak moc důležité jsou ty aspekty toho každodenního života, které zdánlivě do sexu nepatří, ale patří velmi. Jo? Takže tam je určitá část, co můžou dělat muži, aby ženě pomohli se uvolnit. V podstatě, jak ženu rozvášnit, znamená pomoct jí, aby se uvolnila. A mnoho žen se potřebuje uvolnit, potřebuje pustit hlavu, pustit myšlenky, pustit stres. Takže dobrý základ pro vášnivou intimitu je ženské uvolnění. A co pomáhá ženskému uvolnění z té mužské strany je jeho pozornost, jeho přítomnost. Je to i určitá forma bezpečí a ochrany, které té ženě poskytuje. A
tom my se jako ženy můžeme uvolnit, když se cítíme bezpečně, když se cítíme chráněné, když se cítíme v tom nejlepším slova smyslu držené tou mužskou pozorností, když jsme vnímané. Jo? Takže to je to, co můžou dělat muži. A na druhé straně, co můžeme dělat my jako ženy, je, že se učíme do toho uvolnění vstupovat, i když tam zrovna není nikdo, kdo by nám držel energii. Jo, to je taková výzva dnešní doby a někdy ve vztazích si spolu hrajeme tu hru na to, kdo bude dřív. Jako, no to já se nemůžu uvolnit, protože ty tady nejsiš se mnou pořádně. A zase já ti nemůžu věnovat pozornost, protože ty jsi taková stuhla, podívej se na sebe. Jo? Takže zkrátka začneme, kdo můžeme, kdo zrovna máme tu kapacitu. A když se bavíme o ženách, tak na naší straně je to právě velmi silně ten aspekt uvolnění a takového hlubokého spočinutí v sobě, které nám umožňuje propojit se s naší životní energií, s naší živostí, vášní, radostí. A to, když my vnitřně nezápasíme se sebou sama. To znamená, nezápasíme se svými pocity, ale prožíváme je a neulpíváme na nich. Nezápasíme s tím, jaké jsme, jak se cítíme a co potřebujeme, ale laskavě to přijímáme. A to je velká část mého učení pro ženy. A dělám to v kurzu Láska je tvůj zdroj, 4-týdenní online kurz. A teď přidávám nově ještě další kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je orientovaný právě na to, jak vyladit partnerský vztah nebo se dobře připravit na partnerský vztah tím, že děláme tu svoji část, tu ženskou, toho kotvení v sobě. A i že se učíme o mužích, že se učíme o partnerské polaritě, že se učíme, jak skrze svoje vlastní vnímání a chování podporujeme v muži určité kvality. A není to tím, že mu to řekneme. To není o tom, že bychom řekli buď takovej a makovej, nebo já potřebuju to a to a to, ale my doslova magnetizujeme určitý typ přístupu k nám na základě toho, jak se máme v sobě, emočně, tělesně. Jo? A řada z nás jsme prošli určitá zranění ve vztahu s mužům a to mohlo začínat a často začínalo už u toho, když jsme byli malé holčičky a když jsme vnímali svého tátu, když jsme vnímali vztah našich rodičů anebo třeba i nevztah našich rodičů, protože tam často ten táta nebyl. Někdy tam nebyl vůbec fyzicky a nebo tam nebyl mentálně, nebo tam nebyl jako ta opora. Jo? Mnoho žen má tu zkušenost, že nezažili svého tátu jako tu pevnou skálu, to, co bychom si od té maskulinní síly moc přáli. Ale pravděpodobně mnoho z vás zažilo, že ve vztahu vede máma. A ten táta nemá tu sílu, protože muži kolektivně o svoji sílu významným způsobem začali přicházet. A zase, to je, souvisí to i s druhou světovou válkou, kdy muži jak kdyby odložili tu svoji sílu, protože se kolektivně lekli jako toho, to je destruktivní, to, my jako máme tu sílu, ale to je ničivá síla, tak my budeme radši hodní, budeme hodní kluci. Jo? Jenže my potřebujeme tu mužskou sílu, zdravou mužskou sílu, ne destruktivní, ale tu, která chrání. Jo? A nejenom ve válce, ale i ve vztahu. A mnoho žen si posteskne, že má pocit, že na všechno je samo a že na partnera se nedá něco pořádně delegovat nebo že se o něj nemůžou opřít, že mu nemůžou důvěřovat. A i třeba má skutečně tu zkušenost, že muž jakoby utíká před zodpovědností nebo před náročnými momenty v tom životě, že utíká před ženskými emocemi, jo? Že stačí, aby se partnerka trošku rozlobila a ten muž radši řekne, ty jsi nějaká divná, já radši jdu pryč, nebo nejenom na 3 dny se jdu projít, ale radši to úplně ukončíme. Jo? Takže jasně, tam je dynamika z obou stran, ale je to něco, o co když pečujeme, tak se to může začít měnit. A zase mění se to na obou těch stranách, i když začne
se měnit jenom jedna strana. A to je na tomto krásný, že vy nemusíte čekat jako oběť toho, co přijde a říkat si, jo, ono je to tak, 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 protože my jsme zkrátka součástí toho, co prožíváme a v tomhle smyslu jsme zodpovědné za zkušenosti, které v životě máme. A máme totálně v rukách to, abychom znovu vstoupili do svojí ženské síly, která je v uvolnění, která je v bytí, která je v tom napojení se na naší životní sílu. A co se týká vztahu, tak vás moc ráda podpořím. Některé možná už víte, že tento pátek za 3 dny, v tuhle chvíli, kdy nahrávám tohle video, otevírám nový kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je zaměřený hodně na uzdravování toho, co bylo narušeno v té mužsko-ženské dynamice. Je to kurz pouze pro ženy a ženy v něm podporuju v tom, aby mohly začít ještě lépe tahat za tu svou část provazu, aby jim bylo lépe v životě, aby i lépe porozuměli mužům, abychom jako ženy porozuměli i tomu, kde my sami přebíráme moc ty otěže a co můžeme udělat pro to, abychom se mohli víc uvolnit. A ono se to pak začne odrážet v našich vztazích s muži. A pokud je to téma, které s tebou rezonuje, tak tě moc, moc zvu srdečně do programu, který za pár dní otevřu. Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Najdeš ho na mém webu denisapalečková.cz a já už jsem do něj taková vnořená, protože už tam roste skupina žen, které jsou do něj už teď zapojené a připravují se a už v těchto dnech sdílí v naší uzavřené skupině. A já se moc těším na tu naši společnou cestu. A pokud se díváš a pokud to s tebou rezonuje, tak tě srdečně zvu také dovnitř programu.